Dneska jsme přijeli do Štemberka. Tohle město je známý závodama a hodinama, takže možná najdeme něco, co s tímhle bude souviset. Máme plnou peněženku a prázdný auto, tak toho snad najdeme co nejvíc. Doufám jenom, že neskončíme ve vězení. V Americe jde do dražby každý den několik tisíc opuštěných skladů. A pro ty, kteří vědí, po čem jít, tyhle aukce představují zlatý důl. Já jsem Ellen Huff. A já Tom Jones. Lovíme na aukcích a kupujeme sklady v úschovnách. Lovci z aukcí. Vítejte lidičky, jsem Juan Pablo Rodriguez. Dneska vás tady budu provádět. Máme tu několik moc pěkných skladovacích jednotek. Pravidla. Buďte slušní, dávejte peníze, co máte u sebe a platíte přímo tady. Tak lidi, jdeme se na to podívat. Pojďte za mnou lidičky, tady. Tak tohle je koje číslo 5. Máte 2 minuty na to, abyste se podívali. Musíme si to dobře prohlídnout, aby jsme věděli, kolik asi tak máme zhruba přihazovat. Nechceme koupit zajíce v pytli. To vypadá zajímavě. Za to kolo bude aspoň tak litr. Nebo 2. Vidíš tam ty krabice vzadu? Jo. Tam v rohu. Nějaká vojenská munice. Co říkáš, tak 300? 5 max. Tak, začneme aukcí. Začneme na 15 dolarech. 15 dolarů poprvé, 15 dolarů podruhé, 15 dolarů. 20 rublov, teda dolarov. 20 dolarů, 20, 25, 25, 35 dolarů, 30 dolarů, 40, 40 dolarů, 45 dolarů. 45 dolarů poprvé, ano. 50 dolarů. Slyším 75 dolarov. To je slovenský, že je to jedno. 75 dolarů. 84 dolarů. 100 dolarů, 200. 130 dolarů, 35 centů. A neklák. 135 dolarů. 175 dolarů. 200 pade. 250 dolarů, no tak lidičky, to krásná koje, je tam kolo. 15, no tak pade 20 dolarů nahoru, ano, 275 dolarů, 275 dolarů poprvé, podruhé. 300. 300 dolarů, 300 dolarů, 350 dolarů, 355, no tak lidičky, pojďte, přihazujte, ať mám na živobytí, jo. 400 dolarů. Tak 400 dolarů, 400 dolarů poprvé, 400 dolarů podruhé, 400 dolarů po třetí, prodáno. No suka, blad. No tam těm 2 skvělým pánům. Ha, je to naše. Koji jsme vyhráli, teď jdeme přecvaknout zámek. Podíváme se jí na zoubek. Je to naše. Tak se podíváme, co jsme vyhráli. To kolo. Chci se přesvědčit, jestli je pořád funkční. Projedu se. Tohle bude stát za to. Vždycky než začnu vytahovat starý bordel, nasadím si svoje starý, dobrý, bezprstový byťáky. Tak pojď ty dvoukolko. Doufám, že skončí v nemocnici. Já to slyšel. No nic, zapalování nefunguje, tak to zkusíme trošku roztlačit. Pane bože, ten osel se málem nechal zabít. To ne, jak seš na tom? No, radši se jdeme podívat, co takové ještě ukrývá. Tak tohle bude zítra pěkně bolet. Když Tom oddělával to kolo, všiml jsem si zvláštní čepice.
Vypadám jako kouzelník. Připadám si trochu jako brumbál. To jo, Alane, ale na můj klobouk to stejně nemá. Ne, bohužel pravda. Ale uvidíme, co za tu krásku dostaneme. To vypadá jako profi tenisová sada. Sadím si, že to bude tak $1500. Bože, vidíš to? Sakra, co to je? Naši bratři se dneska vydali podívat do zátoky, jak dopadly jejich pasti. Hele, tady jsme něco chytli. No ukáž, co to máš? No, to není moc velký. To není vůbec velký, co to je? No, nevím, vypadá to jako sumec. Sumec, pusť ho. Pustím ho. Tak ty říční pasti toho moc nechytlí. Už jsme v zálivu? Jo, tohle je záliv. Jo, dobrý záliv. Bože, vidíš to? Sakra, co to je? Jako by tam trčely kosti. Co to sakra je? Doufám, že tam nebude nějaká mrtvola. Mám docela strach. Jsou to jenom rukavice, ale s kostma. To vypadá jako krabice od bot. Bože, vidíš ten rok 1908 a ta vlajka, to budou nějaký starý koloniální. Co to je, nějaká starý lampion? Bože, to bude starý čínský lampion? To by nám mohlo hodit až několik tisícovek. Zkusíme to udat v čínský čtvrti. A co ty boty? Vidíš to? Konverzky. To bude tak 100 babek. Haha, už teď se nám takové pomalu vyplácí. Tak to ukrýváš. Bože, jak se to sem vešlo? To vypadá na vojenskou polní lopatku. Haha. Bože, jak to tam nacpali. Vypadá to, že tam je toho víc. Ukáž. Ha, má tu i mládě. Takové věcičky se používaly na kopání hajzlů, když byl na přední frontě. V první světově neměli vojáci v zákopech takový luxus, aby tam měli kadibutky. Tak vzali tuhle malou kamarádku, vyhloubili jámu, udělali potřebu, zaházeli a hotovo. Vsadím se, že od teďka bude místo chození na záchod nosit sebou tu lopatku. Nějaký vánoční ozdoby. To by mohlo takhle v červnu něco hodit. Zdálo se mi to, nebo... No jo! Další lopatka! Tenhle chlápek musel být blázen do polních hajzlů. Co tu máme? Bože, kartáček pro slona. Tohle nám hodí Myland. To vypadá jako audiokazety, ty už se desítky let nevyrábí. To by mohlo hodit pár babek, jestli budou fungovat. Nějaká skupina? Lunetic. Jo, to bude trhák. Za to nějaký sběratel zaplatí tisícovky. Myslím, že je čas na obnovu šatníků. Hele, co tady je? Vypadá to jako námořnický klobouček. Co ale ne, jak vypadám? Hrozně. Ve skutečnosti vypadal fakt dobře, ale tohle mu říct, tak mi to bude připomínat po zbytek života. Ať si říká, co chce. Kapitánská moda teď vrčí. Podle mě mi to pěkně sluší. Budu ho nosit. Tohle vypadá jenom na odpad. Podívej se, co je v těch krabicích dál. Těžkou silu, aby tady vždycky zastával já. Počkej. Podrž tu baterku. Filmy. To by mohlo být tak 5 babek za jedno DVDčko. Pokud si je zase nenechá a nebude se ani dívat před spaním, jak ho znám. No, tady je nějaký nářadí, tak to by mohlo taky hodit pár babek a jinak jen samý krámy. Podíváme se, co je tady ještě dál. Sklo. Počkej. Co to je? To jsou sběratelský Coca-Cola lahvičky. Pane bože, kolik to může stát? Nevím, ale jich tady hafo. Jsou už tu 3 krabice. To nám hodí tak. I kdyby jenom kilo za jednu krabici, myslím, že ta jednotka se vrátila jenom těma 3 krabicema. Nemusím všechno odezřít jenom já. Teď za chvíli makej ty. Co si člověk neudělá, to nemá. Vypadá to jako
krámy. To nám nic moc nehodí. Musí tam něco být. Počkej, možná jsem něco našel. Pane bože, to vypadá jako pravý zlato. Co myslíš, že to je olympijská medaile? To vypadá jako nějaká medaile za hrdinství. Každopádně tohle bude mít cenu několik desítek tisíc. Cítím to, tady něco bude. Nějaký krámy. Počkej, co to tam bylo pod tím? Pojď sem. To není možný. Jmenuji se Rick Harrison a vedu svoji zastavárnu už více jak 10 let. Za tu dobu jsem se naučil, že nikdy nevíte, co projde těmito dveřmi. Nazdar, Riku. Čame? Bože, Čame, nauč se splachovat! To není možný! Vážně, to, co jsem si myslel. Dívej na to. Co myslíš, že to je? Starožitný čistítko do uší. Jo. Jo. Počkat, zdá se mi to nebo... No jasně, to jsou sběratelské kartičky Pokémonů. Ty vole, tohle nám může hodit pěkný balík. $1 za jednu, typuju max. Pokud jsou to nějaký limitovaný, tak i 100 babek za jeden. Pane bože, to vypadá na nějakou super limitku. Tohle by mohlo mít hodnotu tak $200-300. To ne, podívej se, co je v těch vrchních policích. Jo, počkej. Tady jsou nějaký gymnastický kruhy, tohle vypadá na nějaký hračky, to by nám mohlo něco málo hodit. Ty boby mají urvaný brzdy, ale... Počkej, co to je? Bože, ukáž, co jsi našel. Vypadá to jako... Ne, je to jenom vodní pistole, já se šel na pořádnou bouchačku. Jak znám Tona, tak si užije spoustu srandy i s tímhle, ale protože mám na zbraně štěstí, já zkusím to projít ještě jednou po něm, třeba něco najdu. Tady hračky, jo, mu ještě ukážu. Bože, to ne? Já ti to říkal. Co to je, dělej, otevři to. Doufám, že tam něco bude, pořádný dělo, třeba 5hlavňová brokovnice. Co tam je? Sima Air Sport Gun. To vypadá na nějakou magnumku. No to kecáš, za tohle budou pořádný prachy, teda jestli bude střílet. Nebo pokud si ji zase nenecháš pro sebe, znáš se. To ne, něco si přehlíd. Co to je, džinová lampa? Pochybuju, vypadá to jako nějaká stará citka, ale... Nikdy nevíš, odnesu to ke svému chlápkovi přes starý cetky a uvidíme, co z toho bude. Třeba to bude vojenská, jako s těma lopatkama, třeba si tím svítili, když v noci srali. Nevím, proč mám ten pocit, že se to nový to venkovní srání na poli zalíbilo. To ne, tady nahoře, dívej na to. Co to je? Ty vole, je to pěkně těžký, počkej. Vypadá to na nějakou pixlí. No, nedá se to otevřít, ale vypadá to na starou vojenskou mosáž. Myslím, že to bude něco společného k té lampě a těm lopatkám. Zas ty jeho lopatky. On sám je lopata. Ale ne, myslím, že jsem tady něco našel. Vypadá to na malou šperkovničku. Jestli je tam zlatý prsten... A ne, to je nějaký kus řetězu. Ale třeba kus zlatýho řetězu. Ale to zanesem ke svému chlápkovi přes zlatý řetězy. Takhle zlato nechutná. Zbraň a vojenskou skříňku jsem vzal k mému známému z armády, jmenuje se Craig. Alan zatím vzal tu podivnou lampu, já si teď myslím, že to je jenom kus šrotu, za svým starým známým do vetešnictví. Uvidíme, kdo dopadne líp. Čau, Tome, co ty tady? Nazdar, Craigu, něco jsem ti donesl, potřebuji se s tebou poradit. Co jsi mi teda přines, Tode? Ochlup se. Našel jsem jednu pistoli, to chvíli počkám. Našli jsme tady tu starou pixi, podle mě je to něco vojenského. Počkej, mrknu na to. Je to pěkně těžký. Podívám se do systému, co o tom zjistím. To jsem teda vážně zvědavý.
tě slyšel. No, Tak co to je, nějaký issues? kdyby jenom ešus, tohle mi nebudeš věřit, ale... Tohle má cenu dobrých $2500, To pokud si je to dělají kompletní. legraci. Co to je? Nejlepší na tom je, to bys neuhádl. Co to Byl jsi je? někdy v Rusku, to ne? Byl. Mají tam moc dobrou vodku a hlavně zbraně. To mi bylo jasný, že řekneš, ale tohle bys neuhádl. Víš, co ještě proslavili Ruskem? Vodka. Ale neříkej mi, že je v tom vodka. Není v tom vodka, to ne. Ale matrioška, říká ti to něco? To jsou takový ty skládací panenky, ne? Jo, a tohle je vojenská matrioška, dívej to ne. A ještě jedna. To tak sakruje. A ještě jedna. Tohle je vojenská víceúčelová skládací matrioška. Panebože, co v tom ti vojáci měli vodku? Aby se jí na bojišti nic zastalo, tohle musí vydržet zásahy granátem. Voják mrtvej, vodka celá. Tohle vydrží zásah atomovou bombou, to ne. Vodka nás všechny jednou přežije. Dám ti za to $1800. Říká, že to má hodnotu aspoň 2, což znamená, že to bude mít aspoň tak 2,5. 2000. $1900, je to už starší model, ale hodil by se mi do sbírky mých vojenských matriošek pro polní využití. 1950 a můžeme si plácnout. Dobrý, dám ti 1950. Tak, a teď to, na co se těším nejvíc. No a Sám mi o tom můžeš povědět. ukaž. P638. A ráže 9,4. Páni. Vážně je to ono? Nestřílíš si ze mě? To už je těžko sehnat. Doufám, že ty si budeš střílet. Už je těžko sehnatelný kousek, ale... Hlavně mi říkej, že to je funkční. No to se hned přesvědčíme. Je jenom jeden způsob, jak to zjistit. Vystřelíš si ty nebo já? Já. Ne, počkej, já se chci vystřelit. Ne, počkej, počkej. Tak to vypadá, že je funkční. A on vypadá, že potřebuje sanitku. Já moc funkční nejsem. Sice mi ten starý parchant postřelil, ale já mu zase střelil tu pušku. Sice to schytal můj bok, ale schytala to i moje peněženka. Pěkně tučnou nálož. 2500 za tu starou pušku. Alan bude určitě nadšený. Zatímco Ton šel za svým známým krekem, já jsem tady s touhle lampou, pokud je to nějaký vzácný kousek, doufám, že velmi drahou, u pana Brightona McTurtla v jeho vetešnictví. Doufám, že mi o ní něco řekne a že si na ní pořádně namastím kapsu. Dobrý den, pane Brighton, já jsem si s vámi domluvil tu schůzku. Počkej, chvilinku jenom, mám tady poslední kousek. Je to klobouk z divadelní hry Potrestaný záletník. Má ho na sobě nejnovější vycházející hvězda. Pan Pavel dorazil, jistě to v něm už slyšel, na Broadway je to fakt velký zvíře. To jsem teda neslyšel, pane Brighton, ale můžete to odložit a věnovat se tady Nevíš, místo skladu chodit na Broadway, ale dobře. Na Broadway nevydělám tolik, co ve skladech. To by se zdivil, no tak co mi přines? Tak, pane Brighton, našel jsem tady tuhle starodávnou, doufám, lampu. Co mi o ní můžete říct? Že svítí. Kouknem na to. No, moc pěkný. Pravá ocel. Takový už se dneska nevyrábí. Počkej, co to tady je? Ale pane Brighton, nenapídejte mě, potřebuji vědět, jestli na ně něco viděla, nebo jestli si se mě bude můj parťák dělat srandu. Viděl jsi Harryho Pottera mladej? To jsem teda viděl, sice jen první díl, ale aspoň něco. Tvůj parťák vypadá jako Hagrid a přesně Hagrid tady tu lampu měl. Je to filmová rekvizita z prvního dílu. Když Harry přijel poprvé na nádraží, Hagrid s ním vítal prováky. Má to obrovskou cenu. Počkej, podívám se na něco. Kolik to tak může stát, šéfe? Doufám, že aspoň několik $1000. No, když najdu toho správného fanouška, můžu to střelit až za 10 litrů. No, Ale tohle to se bude mi líbí. nějakou chvilku trvat. takže smlouvání, to jsem si myslel. Bude to tu nějakou chvilku ležet, bude to trvat, bude s tím spousta práce, bude se to muset nechat vyčistit, zrenovovat. Dám ti za to 4000. Ale to nemá cenu, když jste říkal, že 10 000 osoba můžeme si plácnout. Ale ne. Dám ti 6000.
7,5, přece jenom je to unikátní kousek, žádný další takový ve světě určitě není. Dobře, že si to ty, tak si na to plásnu. Nakonec se nám ten výlet do Štemberka celkem vyplatil. V hodinovém městě jsme strávili zhruba 2 hodiny. Z auta jsme sice nic moc nenašli, ale co naděláme? Hlavně, že jsme neskončili ve vězení a stihli jsme přitom navštívit i štemberský akvárko. Já se projel na kole a viděli jsme pěkný balík. Plus má nový DVDčka a novou hračku, ze který může střílet. Jo. Tohle město je známý závodama a hodinama. Máme prázdnou peněženku. Takže možná najdeme něco, co s tímhle bude souviset. Máme plnou peněženku. Hej, vole, nasadím si svoje starý, dobrý, bezprstový. Vítejte, jsem Juan Pablo Rodriguez de la Marca. Tohle je moje aukce, dnes vás tady budu provádět. Máme tu spoustu aukčních. Vítejte lidičky, jsem Zatímco Ton se vydal se svýma hračkama za svým známým, já jsem tady za panem vetešníkem Krabalolem do prdele. Jmenuji se Krabalon do prdele. Já jdu tady s tohle kráskou, pokud je něčeho zhodná, do prdele. Já jsem tady za panem Brixem Želvákem. Pane Brixivek želováku, je to ta lampa zhodná? Jo, je velmi zhodná. A říkej pan želovák, jsem Kempington do prdele. Já jsem tady s touhle kráskou, pokud za něco stojí, ve starém větešnictví na předměstí New Yorku, New Orleans, nebo v LA, do prdele.